Proč je Hedy zraněný už od začátku? Jsem flyzlu už. Hedy, ty to hraješ poprvý? Jsem si hodil kostkou, jo. Bere mě, jo, takže startujte. Čím mám klikaty? Pardon. Sorry. Já nechci být skeptik, ale mně přijde, že tady je hrozně velká jakoby skill gap aktuálně. Ne, to ne. Je to jednoduchý. Do p***i. Je tady. Musím něco mačkat? Já tě vím, no. Svině, vždycky zmizí hnedka. Takže já tě nemůžu healnout? Co ty za k***ovinu? Já ty perk, vole, s***nej. Do p***i. Já nechci doskopat. Aha. Já jsem dead. Hry už je dead, no. To je na kanál, jo, tohle, to už nedáme ve dvou, jo, nemáme šanci, jo. Aha, dobrý, no, tak kdo z nás půjde? Hele, já ho povodím. A protože ty jsi visel... Ty jsi nevisel ještě ani jednou, ty vole! No. Co je za bordel? Tak já se nechám zabít. On mě ignoruje. Pojď sem, já tě zbudím. A ty pak mě. Zaluskej mi. Pavel nejslabší článek, jo, to je pravda, no. Aha, dík, no. Vůbec jsem... Aha. On mě dává úplný ignor, ten flygun, o co mu jde. Jo, chodí jenom po mně, vole. Ten gen je tady nahoře. Má mě. Jo, tady. A to je jedno, to je jedno, už hledej ten, tohle. Ten poklop. Teď máš dvě možnosti, jak to uhrát. Buď to uhraješ na kanál, nebo na bránu. Tady vylez za tu bednu tady. Ne, napravo. A koukej za roh, abys ho viděl. Nevykoukuj zbytečně. Čekej, on na kol. A teď odvírat? No teď. Jdi odvírat, ale neběhej. Ne, odvírej. A jenom na SC. Pusto. A schovej se. Počkej si, vidíš, on ti furt nesvítí světlo a ty máš teď čas to otevřít. On přijde, nakoukne, vydrž. To jaký taktiky, ty vole. Teď jdi, a běž jenom. A odvírej. To dáš, jedem. Takhle se to hraje, k***a. Takhle se odvírá brána, jo. A ne, že by, jak jsme hráli spolu, on tě ale nedá. To tě nedá už, to dáš, utečeš. Seš killer, vole. Respektuj ten, kdo nahraje nejvíc podle. Let's go! Kurva. Jo, tak. Tady se ti bude líbit na mém LGBTQI plus háku. Ty zrde! Ty zmetku! Kde jsi? Pojď sem! To mi neříkej, že to byl hedík, ty vole, ne, to je kurde. Kone mi dá outplay. Řvi ty k***o. Okej, tak půjdeš sem, když se tolik, ty vole, vrtíš, ty svině. Já budu na ten lehák. Aha. Už ho sundali toho Pepuse, aha. Teda mě se nechce jít po Pepovi znova. Au, ty práku! Tak tohle je tunel, a já za to nemůžeš, vždycky přijdu na Pepu. Pepo, ty vole. Je ten kondel, se nahoru běh. To tady dropne. Jaj, to ti nevyšlo, konďáku. Co? Dobrý, máme ho. Ne, další gen v prdeli, do prdele. Dáme ho do sklepa, jsem zoufalý. Dobrý den. Aha. Ahoj, hedíku, přidej se k nám. Sklepování je nejvíc toxic. Jo, tady je všechno zakázaný v téhle hře, já jsem zapomněl. Jdeš mi taky do sklepa? To je svině! Pojď sem, Hedy, ty k***ku! Zdrhl, dobrý, pověď si mu flygana aspoň. Oni ho budou chtít zachránit. Já bych řekl, že tamhle půjdou to otevřít. Oni už to otevřeli. Oni zdrhli oba, oni tam nechali! Ježíš, on má toho kokota, jak hází nože. Vypadá to jak nějaká slečna. Není to slečna, je to týpek. Aha. Týpek v šatech, jo? Ano. Jo, tady je hedík.
Dík basic skin, čau Edio. Mám použít ten toolbox? Klidně můžeš, no. Pane bože. No aspoň v tom nejsi sám, ty vole. Jde sem, jde sem, jde sem, hedík. Dobrý, dobrý. Půjdem na tenhle gen. Do prdele! Čo? Co to je za tejpka, ty vole, nějaký mešuge? Jo, on hází ty... Mysnul, haha, sráči. Kolik on jich potřebuje hodit? Jau! Co to je, on má kulomet do hajzlu? Kličkuj. Aha. Může být furt za mnou ten sráč. Když tě trefí pětíma, tak tě... Aha. Startuj, startuj, startuj. A kolik jich má ten bastard? 40, 50, někdy 60, co má za adony. Yes. To by nebyl Pepa, aby neměl prostě K-pop postavu, já se s ním fakt poseru. To by nebyl Pepa, kdyby hrál FPS charakter, ty vole. Řekni nám kam jde, kam jde, kam jde. Šel za mě, šel za mě doprava, za mě doprava. Jde k vám, jde si, jde k vám, no. K vám jakoby, k vám, jo jo, obíhá vás okolo toho baráku. Pojď na levo, hedíku, hnedka, kdy tě posahat. Tady se pojď schovat. Vyhýlu pod svém zlatíčku. Ty vole, co děláš tady, bej se. Startujte jo, zatím je odmíra. Startujem, startujem. Možná mě lídnu jo, možná půjde k vám teď. Jardo! Jde k vám kluci, jde k vám směrem. Jo, pěkně slepej teda ten... Když to takhle to bouchne, tak ono ho to upozornění nás, a nás už ano, jde. Ano, přesně tak. Už jde. Jo, jo vidím mě. Jak pomalili oni opravování genu. To doděláte, to dodělej, dodělej to please. Do prdele, proč ti to bouchlo? Na něj! Mi to bouchlo, jasný. Kamu, to je takový bastard tohleto! U mě prostě uháže nějakým nožíkem za srany. Musíš mu, ne, on je než, nesmíš, musíš kuličkovat mu kolem baráku nějakého, to dáš. Ale já jsem ho teď vodil tady kolem 4-5 koleček a on se na mě vysral. Ale tohle je dobrá mapa pro něj, tady je hodně otevřenýho prostoru, no. Hedy je u tebe, není dobrý, už jdu. Jde za váma, jde za váma, jde za váma, jde za váma. Pohodě, hlavně schytáš jeden hit teď, jo, Hedy, potom co tě sundám. Ale ne dlouho, ne dlouho, jo. Ne dlouho, no. Musíš si to hlídat, tam budeš to hlídat. Tady zase háže ty svoje sračky. Jdu k tomu genu, kde jsme byli. Kámoško! Já jsem ho vůbec neviděl. On mi asi dává do basementu. Jo, vy to dáte, kluci, to doděláte, to doděláte. To doděláme, já jsem se koukal jako věší. Je pořád basement. Já jsem taky koukal a bouch jsem to, no. Běží ven, už běží ven. Ale dobrý, záleží tam po druhu. Strhej. Já jdu pro něj ten. Ne! To je takovej bastard, ty vole. Hedy minus. Už ho nese. Já to vůbec neumím, já se omlouvám, kluci. To je v pohodě, mi taky ne. Děkuju, Pavle. Běž první, běž první. Jo, já jdu první, já mám ochranu. Dobře, jde za váma, jo, pozor. Do p***i. On to docela dává, no. Teda ten Pepa. Je nějaký gen rozjetej? Tady, jak jsi blízko u mě. Kdo je to tady? Jde k tobě, jak tady děláš gen? Divodněj, neběhej. Okay. Jde k tobě směrem, jde k tobě. Zkus ho vohcat a pojď ke mně směrem. Já jdu pro tebe, kouf, jo? On je krásně vidět v tý žlutý, vole. Mám dát sprint burst, nebo je to čistý zatím? Sprintuj, je pryč, pojď. Dobré. Pojď, neboj se. Jo. On je daleko, on šel úplně k tomu druhému genu, jak startujete. Okay. Víte, co je dobrý? Že tady máme, že má daleko geny od sebe. Dáme double hýba. Ty vole, nebude mě tunelovat, doufám. Ty vole, to je normálně jak den, že Konde dostává dobrý tunel, no. Ty vole, on mě fakt tunel, jak je v kubadví se. Už takovej tatu. Tunel do p***i. Tohle je definice tunelu, jo lidi. Tohle to, když... Tuneloval. To je jako tunelo, že jdeš po jednom... Tuneláš Tunda. Musíš pro mě flygane tam zezadu. Ale Herdina, startuj teda. Startuju. Neběží ke mně. Pavle, jdeš pro Kondeo nebo mám jít já? Já pro ně půjdu. Hele, pojď nejdřív pro mě, Pavle. Já zdrhnu bokem a ty pak dostartuješ. Okay. Protože bys to nestihl. On sem poběží, ale sprintni to, protože zbytečně si teď ten burst šetří. Se vrací. Ty p***o. Tak pojď, sundej za každou cenu už. Sundej. Dobrý, p***o. Ale on mi dává normálně tunel, ty vole. To je tunel jak prase, to je. Čo tohle je tunel, pánové, jak vyšitej. Nej tunel, ty už si dole. Já jsem mrtvý, já to nedám už. Do prdele. Kurňa, kde je ten gen, ale? Neslyší. Já jdu k němu. Prcám. Do p***i, viděl mě. WTF, jak ty se otočil. Onde nevíš, kde je gen, vedeš mi k němu? No, počkej.
Já jsem byl víceme... Tam, kde jsem umřel já. Tady, ne? No, tak ti doleva, víc, doleva, do, ještě doleva. Kurva! Ano, už jen. Tunel je neetický chování killerů bráno komunitou DBDčka. Když děláš tunel... Neetické ne... chování. Je to neetické a nemorální chování v DBDčku. Vždycky, když takhle budeš hrát, tak dostaneš bídu v chatu, jaký seš kokocký tunelář. A tohle to byl úplně ukázkovej tunel, to byl úplně... No, musíš ho sundat. On tě zrychlí tím hitem teď. Pěkně. Ano, něco jako nesportovní chování v DVD. Já to seru, ty vole! Ty vole, takže Pepa jde znova. On dělal fakt full house. Má klauna. Aha, já jsem to no jo, klasik. Podle hudby teda. Artix. Aaaa, ty kurde! Háže absinty. Pem, pedededemdemdem. Palím jak se jich nevidím, všechno se mi směje. Zase Apex Legends, ty vole, buď to střílí se SMGčka nebo hází granáty. Vole, clown je jeden z nejslabších killerů. A to byl i ten K-pop, no. Startujete? Jo. A co oni na něm změnili, no. Kolik? Startuju tak silně, no, že jde teď... Ale... Jde po mně! Clown vyprcanej! On nemyslel, že Artix je clown, ne, že killer. Kurva! Držte obu v chatu, nebudu vás číst. Už se mnou bavte pouze skrz donate. Dejchá na záda. Ne, tam nekoj, tam nekoj, ty vole. Tam jdeš, proč jde za mnou furt? No p***e, mě furt vidí. Děkuju, Eiffel. Potřebujeme, nastartovat aspoň dva geny. Ty vole. Jau. Zase. Co to máš za sračku? No, tady to vlastně jde, tady je takových míst, kde prostě dáš paletu a nepomůže ti to. Ty vole, už jde sem. Balíme. Vidíte ho taky, ne? Na té mapě je víc generátorů, než potřebujeme aktivovat, nebo máme... 7 a 5 musíme nastartovat. O jeden víc. O 2. O 2. Vždycky zbývají 3. Stůj, já tě hilmu, když si chceš. Jo, pravda, vždycky zbývají 3. Počkej, tak já jdu startovat, když jdeš do skříně. On se vrací. Nevrací. Dobrý, tak já jsem bouchnul gen, ale jsme... Ale dobrý, už nám zbývají, už budeme mít gen, už jenom 2. No je to hrozně rozsáhlá mapa, tohleto, no. Ha, klules. Bude někdo tam, kde jsem vysel, potřeba bych osahat. Pojď upravovat. On je nahoře teď. Do čas, co to je za zvuk? Tunelář, vole! Neetické, nesportovní DBD chování! A tohle napíšu, jako je... Napíš o tom na Twitter. Ale chápejte, tohle musíte využít. Startujte gen. Ale napíšu mu i tak minus rep. Vidíš to, hedík. Artix přece jenom je... Aha. Tak nic, no. Já myslím, že ho nechává, že to je skutečnej kámoš. No, prostě já na to zapne poprvý, ty vole. Jsem myslel, že Pepa aspoň nechá ležet. Ono vytuneluje, ty vole, ještě mu dáme memento. Běžte už k bráně. Do p***i, k***a! Má memento, báť, ne? Máš to, kurák, ty vole, počmárané. Jsem, no, ale on se... On teď půjde po mně, on jde po mně. Pojď tady dozadu. On půjde sem. Ty utíkej dál, já ho zkusím natáhnout na sebe. Já ho bloknu. To je frajer, ten kondík. Mám už otevřít nebo nechat? Otevřít. Odevírej, je tady u mě. Tady. Takže tu hlavní, jo, si otevřel v té hale. Je tady u mě. Já jsem úplně zmatený tady. Do prdele, už tě uviděl. No a poběž k bráně. Ta hlavní hala, ta velká. Já vůbec nevím kudy. Jenže na, díky já měl týhle takový mapě štěstí jsme ho, na něj, ty vole. Jenže díky týhle mapě jsme ho rozjebali, chápeš? Je to tak. No na Pavla už neskýháš, no, musíš smizet. Už tam negrindí ty body. Já chci ještě bodíček. Negrindí, jseš první stejně. Hele, oni vám ty body, oni na ty body normálně přičtujou, když je to jakoby customka. Ty vole, já jsem tak rád, jsem tě ještě našel, pájo. Ty šu**ák, vole. Je zase ten clown počmáranej? Ne, on je zastraná nůrska do prdele.
Ty vole, až tak jo. On si vezme nejvíce OP killera na nás, no tak to je extrém. No, no právě že proto nás šetří, protože ho neumí. Tak to mě poser, proč si bere prostě Nursku ten frajer? Když hraje proti nubákům třem, to nechápu, na co si hraje. To je neetické, no. On bude killer do konce života. Já tady visím za koule, pánové, ale. Běžím pro tebe. Já to ani nedivím, že to má tak normálně horor tohle hra. A on má ještě, on si dal i podle mě mapu speciální, protože on může se portovat i nahoru skrz patra, že? To je nemorální, to je strašně nemorální výběr. Šáhám tě rovnou, nebo šáhám, jde sem. Proč mi to děláš? Obehrál proč si blokuješ, jde sem! Obehrál jsem mu jak svině, easy. Vůbec nevěděl, co děje. Easy. Ještě jsem nenašel žádný vole reaktor. Co? To mě ho vyjeb, ty vole. Hele, je dole furt jo, kruchy dole. No mě vezme na pedofilu. Jau, ty vole, co to bylo? Jaký flip jsem hodil, ale viděli jste to? Do prdele! Do prdele, jaký? Opravdu ty mučálové. Je u vás nebo ne? U mě, hoň mě. Dobrý, pohoda. Nazdar, Jaroušku, tady vysíš jak prase s nima. Ahoj, bájo. Jo. Kam já jsem hodil paletu a ona se portla přes ní. No jasně, no. Protože to je nůrská gáčo. Mě asi ještě ani jednou nehytl. Ještě mě ani jednou nehytl. Nice. Třikrát mě honil už. Dáš třikrát. Play, jo. Pum, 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 pum. To je fakt smrt, ale co to? Co? Dobrý, pojď, hry má flagana. Ale ono vzal hned tady u nás, hned tady u nás ho vzal. Počkej, co? GGčko. Dělej, vem to. Ok. Kdo má vzít? No p***i, nemůžeš taky nic říct, Pepo! Určitě mě to nenajde. Bro, ty pičo. Tak to mě teď, 3, 2, 1, teď. Kurva. Jak tě poznala? Jak tě tam uviděl? Oni ne se rozklepá! To se nesmí! Já tě vezmu, Pavle, já tě o tom mám, tak tam tu vezmu. To se nesmí, ty vole, volejte do Hágu! Pájo, hanej, kdo ho popešel? Wow, krása. Vyhýluj mě, Melichare, pojď se, vyhýluj mě. Ty panděte, k***a, když je tady ode mě. Ty si p***u, Pepo, já tě jebu tě. Nemusím tě představovat, každý ví, že jsi kokot. Já jdu do skříně. Tak který? Je to gamble, koho veme. To je gamble, ty jsi taky ve skříni. Jo, všichni jsme. Gamba. Ne, proč já, ty vole? Proč já? Pojďte mi pomoci, no prosím, já umřu. Kočka time. Nechte ho náhlu. Ne, prosím. Ne! On se tam vybere všechny. Hedy vyhrál, ty vole gambu. Hedy dole, buď dole a najdi hned poklop. Hledej poklop už. Je poklop, ty vole. Nesprintuj. Hledej poklop. Tady někde dole je poklop. Běž za zvukem, který uslyšíš, když seš vedle něj blízko. Sprintuj normálně. A teď jsem dole nebo nahoře? Dej seš dole, správně. Hledej, uslyšíš zvuk, když jsi blízko toho. Co to máš? Má to být jednou mě. Dobrý, ty pič. No, tak, GG. 50letý řidič autobusu nás rozjebal, GG. To je šulit. GG.